Ahoj, já jsem Xero, je tady další pondělí a to znamená nová nejlepší divácká bitva tohoto předchozího týdne. Jdeme na to! Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska budeme mít tu čest podívat na bitvu hráče Adam Jepiu, což je, myslím si, že největší gamer, který se tady v této dívácké série zatím vyskykl, vyskytl, jak vidíte jako na statech, uh, ty smavifilový číslička mluví sami za sebe a podíváme se na opravdu moc hezkou late game bitvu, uh, otočenou bitvu s STBákem. Uh... Je to opravdu pěkná bitva, doporučuju vám dokoukat do konce a je, bude tady úplně nádherně demonstrovaná síla právě tady toho tanku. Uh, mapa, a uh, pouštní písky, teda pokud se nepletu, je vtipný, že tady tu hru hraju 8 let a stejně jsem uh, pořád schopný si plést mapy. Každopádně tohle je jedna z nejlepších map na STBčko, Nechte mě vysvětlit v rychlosti proč. STB má 10 stupňů gendeprese a v podstatě celý tady ten levej flank tak jsou duny. Jsou to duny, jsou to kopečky, kde můžete úplně perfektně využívat právě kombinaci těch 10 stupňů debrese a docela hodně v pohodě turret armoru. Uh, nicméně, jak vidíme, tak enemy team se nějak jako rozhodl, že pojedu do města, tady moc hezká rána, moc hezká rána na VZ 120, tady pravděpodobně stihne ještě jednu, bohužel nestihne, to VZ to bylo nějak moc speedy. No a v tuhle tu chvíli se Adam rozhodne, že, že pušne a začne hezky od kraje. Uh, vidíme, že tady nalevo jsou nastakovány čtyři tanky. to Tam tam není důvod, aby tam jezdil. Začne začne to čistit hezky od kraje. Uh, a začíná tady tou Škodovkou, kterou jste tady odchytl úplně samotnou. Ta Škodovka pravděpodobně nabíjí, takže teďka uh, úplně, úplně zadarmo rány. Klasický incident, že uh, kliknete jako na odzumování a v ten moment bo, v Chviličku potom vystřelíte, tak ten reticle prostě kouká někam úplně jinam. To by taky mohli konečně fixnout, že prostě uh, ten reticle bude mířit tam, kam míříte, i když jste ve sniper modu, i když nejste. Tak by se neměl stávat tady ten bug, že vám najednou to ukáže, že míříte někam jinam. Škoda tady ty rány, to ale nebyla úplně zase taková chyba uh, tady aspoň vidět, že to je touch hráč, protože tohle je klasický touch incident. No a tadyhle vidíme, že naše TDčka uh, začínají být trošičku solty. Uh, možná trošičku oprávněně, tady to vypadá, tady to vypadá jako, že ta bitva vypadá proherně, uh, nebo takhle oprávněně, uh, to, je toxický v chatu samozřejmě, proto není omluva, ale ta bitva vypadá jako, jako fakt echt prohra, jako echt prohra, no ale máme tady Adama v STBákovi, který se tady právě dojíždí uh, Proto je stovku a za pomocí té škodovky tu stovku pravděpodobně bez nějakých větších problémů umlátí. Takže Adam dává ránu, nechává tu škodovku, aby, aby, aby zabila to kilo. Tady krásně do ránu od No ale když se podíváme na ty HP, tak oni mají ještě jako raketu HP. Wafle 1200, grill 13, TP 2000. Ty HP je tady hodně. Adam teprve teďka hitl hranici 3000. No a jelikož já vím, Uh, je, já vím, výsledek té bitvy je Já vím, že tady nastřílí ještě ještě totální mordy. Tady uh, zkoušel pěknou ránu na kopulku. Pravděpodobně bych to zkusil hitem, protože ta kopulka je taková. Jsou tam ty okraje, když APCRko zalítne na okraj té kopulky a uh, může se to svíst už jenom kvůli úhlu. Uh, že tady možná malinká chybička, že, zkouši, uh, že stříl kopulku toho prasete CR. No, v zásadě to ale nebude mít žádný impact na tu bitvu. Skoro je 3-4 a Adam si teďka musí poradit tadyhle se s grillem a waflík, který tady na něj budou dělat nějaký brikule zleva. Uh, grill nemá, nemá, vložku, uh, to se vyzkoušel tím předchozím hečkem a tady přišlo štěstí, samozřejmě štěstíčko musí být. Wafle za prvý nemá vložku a za druhý ho bouncela. A uh, tady bohužel, uh, tady bohužel, grill teda dává ránu. Naštěstí Adamovi padá rol a zabíjí toho grilla. Wafle mu dává další ránu, ale tím, že ta Wafle nemá hečka, teda hečka možná má, ale vložku nemá, tak hečka do ní budou fungovat a teďka si Adam potřebuje dát vykřičník hečkem. Což se povedlo, nebo respektive roll nul. A teďka musí nějak obehrát to TPčko. Jeho tým vyřešil to prase někde, ne prase ještě ne. Jeho tým vyřešil prostě všechno ostatní, co zbývalo, tím pádem je teďka 3v2. Jeho tým docela otočil. No a tadyhle TPčko se dostal do velmi nepříjemné situace, kdy ho začal cirkulovat Sheridan plus Adam. TPčko je sice moc hezky pohyblivý tank, ale aby dokázal counterovat prostě Circle of Death od Sheridana a dalšího desítkový metka, tak na tomu ta pohyblivost samozřejmě nestačí. Moc hezká rána, Adam to tady krásně hraje na Haldown, hraje, hraje, hraje to opatrně, a uh, bohužel kopulka TPčka opět možná bych možná bych zkusil hít, uh, ale jako jinak vidíme že Adam v podstatě negoldí to je to je docela to je docela zajímavý vidět že uh, věří na to na svůj aim uh, do weakspotu no a tady tu bitvu vyhrává za pomoci teda svého týmu protože ta škodovka taky taky potahala trochu a ten Sheridan taky pomohl tady na konci. Každopádně Adam vyhrává tady tu bitvu na damage counter 7564 damage. Byla to moc hezká bitva s STBákem. Uh, podívám se ještě na závěrečnou tabulku. Uh, bylo to teda samozřejmě MK válečník spojenec 7554 damage, 1240 nabouncováno. Uh, hezký zárobek a samozřejmě moc hezký, moc, he, moc hezký kery. Zabiják z klanu Stoj, actually docela pomohl té bitvě. Každopádně Adam, klasicky, taková jedna V, jedna V Takže moc hezká bitva, já moc krát za příspěvek. A e, pokud i vy máte opravdu nějakou, mlu, nějakou luxusní bitvu, tak mi určitě pošlete na Discord, buď do roomky replaye, kde mi v pár slovech schrňte, co se v té bitvě stalo, a nebo mi to pošlete klidně do PMK, taky na, taky na Discord, taky napište pár slov, ať jenom vím, o co se v té bitvě jedná, protože mi za týden přijdou desítky a desítky replayů a chci kouknout, vidět, o co jde, ať případně nekoukám na nějaký 4,5 tisíce damage bitvy na desítkách, který taky posíláte. Posíláte fakt jenom epický, luxusní bitvy. Tak jo, moc krát vám děkuji, že jste koukali tady na tohleto videjko, pokud se vám líbilo, budu moc krát rád za palec nahoru a za odběr se zvonečkem, no a my se vidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj.